já vás zdravím u mé nové série Minecraft mapy a je to můj první díl. Tato mapa se jmenuje The Dropper a je to prostě, že padem a musím se vyhýbat nějakým věcem. Kde se tu vzalo prase? Ano. Jsem pak mále v truhle. Čemu je ta barva? 2 postele stačí. Tak dělej! Tak. 3, 2, 1, teď! Tak, prosím! Do vody! Jo! Diamant. Tak. Na první pokus. Single player. Tak to zkusíme. Myslím, že mám z toho nedas. Tak jsem, no. Je postižený. Tak zkusím na tuto, no. Tak jo. Druhá je... Vím, neníčit bloky, ale teď to potřebuji. No tak starý... to mi vlastně lítá. Já jsem věděl. Tak. Tak už tam jsem. Já jsem debil, tam je vlastně teleport. Já jsem koko. Jo, konečně. Teďka půjdu tam. Tak co je tuto? Set safe. Všechno si odložím. Tak. A jdeme na to. Dělej, ne? Jo. Tak. Pojď. Ne, do háje. Tak jdeme na to. Jo. Jo, dal jsem to. A druhý pokus, a tam to bylo na první pokus. Tady truhla. Kde se tu furt berou ty prasata? Jdeme na to. Když tak mi dávejte do popisku odkazy ke stažení nějaký mapy. A když tak může být klidně vaše. Je to jedno. Klidně napište, mě je to jedno. Zahraju jí, aby jsem měl odběry, každý chce odběry. Hlavně já. Ale prdele. Já pomalý. Já nechci tak pomalu nahoru. Já jsem zapomněl, že tam je teleport. Ne, bugy. Já nechci. Ne. Já to radši střihnu, než budu nahoře. Tak. Až budu prostě nahoře, tak zase začnu natáčet. Takže já jsem zpátky. Tak.
Ještě jsem sem došel, protože se to strašně laguje. Tak. Je to pěkný. Tak, 3, 2, 1, teď! Jo! Jo, tady je truhla. Do háje. Takhle. Jo, aby jsem nezapomněl. Tentokrát to. Jo, jsem tu. Já to přeceňoval, ale jde to. Cars. O, to bude těžké. Ty dělej. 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 Takhle. 3, 2, 1, teď. Ne, to není voda. Cože? Já si to zapomněl stavnout. Já jsem kokot. Dobrý. Teď se mi to trošku nenahrálo. Dobrý, jsem tu. Tentokrát si to savenu. Tak, jdeme na to. Myslím, že to bylo někde tady. Ano, ano. Jo, na druhý pokus. Tak jo, kde je tady truhla? Možná v nějakém barátku, ne? Ne. No tak v tom druhém. Jo, jinak tuto sérii nebudu dělat na 2 party, prostě nějak uprostřed té mapy skončím, abyste prostě jako jenom to představuju, jenom představení té mapy. Takže vás aspoň nepřipravím o ten konec. Uprdele. Juhu! O, to bude těžké. Mě si to nenačíte. Tak jo. No, 16, nebo 32? Ne, radši 16. Tak. To se seká. Ne, to je. Jsem kokos. What? To se nic nestalo? What the fuck? O, můj cheat. Mám nový cheat. Brrr. A. To není cheat, ale bůh. Teď určitě chcípnu. Ne. Co mám dělat? No já chcípnu. Tudy. Tak, dobré. Hlavně, že mi to kazí ten fraps a teď ještě ta 16. Takže toto. Dobrý. Můžu dia. Asset spawn. Dobré.
Nedohaže. To se ukázalo fakt pozdě. 16. Tak. Ja la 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 la, la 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 la. Do prdele. Teď to zkusím. Tohle 4 stačí. A mě nechcípej. Nechcípej. Bylo to. Tak. A kam teď? Já nevím kam jít. Dělej. A dohrát to musím. Jdem východ. Kašli na diamant. Jdeme. Já si chci pro... No nic. Já se s vámi loučím a ahoj.